Takže dneska si ukážeme pokus krystalizace. Ze slaného roztoku se vyrobil krystaly. Takže budeme potřebovat sklenici s vodou, sůl a nějakou tušku s provázkem. Takže nejprve si naliju sůl do vody. A dám tam tušku s provázkem. Jsme tady opět za týden a vidíme, že ze slaného roztoku se vytvořily krystaly. Thank you.